Krásný dobrý večer, vítejte u televizních obrazovek. I dnes máte možnost zbohatnout, pokud jste si s námi vsadili. Je 30. prosince 2012 a před námi je losování hry Šťastný 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 49. 58. 32. 18. 55. 20. 41, 22, 36, 28, 80, 23, 33, 66, 42, 39, 43, 17, 68 a číslo 26. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 9, 9, 1, 0, 6 a 0. Dnes 30. prosince 2012 byla ve hře Šťastných 10 tažena tato čísla 17, 18, 20, 22, 23, 26, 28, 32, 33, 36, 39, 41, 42, 43, královské číslo 49, 55, 58, 66, 68 a 80. Šance milion 991, 060. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji, no a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra, protože i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a naviděnou.